Dobrý den. Následující minuty našeho vysílání budou patřit sportovním aktualitám ze Slovácka. První FC Slovácko se v sobotu představilo na domácím hřišti proti celku Slovanu Liberec. Utkání se hrálo na zcela novém trávníku, ten ale domácím štěstí nepřinesl. Celek Liberce v Uherském Hradišti od začátku dokazoval, že jede na vítězné vlně. Před domácí brankou bylo neustále rušno a hlavně hráči černé pleti v dresu hostů si na hřišti dělali doslova, co chtěli. V 10. minutě po rohovém kopu Frýdka míč doplachtil na nohu domácího stopera Košuta a ten ho nešťastně poslal do vlastní sítě. To byla standardní situace, nevím, Mírkovi Valentovi hlavičkoval hráč a já už jsem byl na čáře a mě to jenom spadlo na nohu. Slovácko na tuto branku odpovědělo velmi rychle. Ve 13. minutě Valenta z 20 metrů vymetl levý růžek liberecké branky. Na domácího golmana se ale dál valil jeden útok za druhým. Dvakrát se na něj řítil sám hostující Lukasen. Běžela 38. minuta, když hosté udeřili po druhé. Po rychlém útoku se do nepřesné domácí obrany vřítil Delarš a Liberec vedl 2-1. Z naší strany slabý důraz, první poučas hrozný. Sami jsme si dali ty góly. Co k tomu víc říct, no. Do druhé půle Slovácko vstoupilo se zvýšeným pohybem a ve 49. minutě bylo vyrovnáno, když Došek využil nedorozumění libereckých obránců. Krátce poté dostalo Slovácko navíc výhodu početní převahy, když byl po druhé žluté kartě vyloučen Jiří Fleischmann. Domácí si vypracovali několik střeleckých příležitostí, ale jejich koncovka byla žalostná. Byli to naopak hosté, kterým 10 minut před koncem po chybě domácí obrany zajistil vítězství 3-2 Frýdek. Tak já musím říct, že jsem velice rozčarovaný z toho dnešního zápasu, protože soupeř byl lepší, byl agresivnější. Musím říct, že někteří naši hráči nesplňovali druholigové parametry z hlediska toho nasazení a musíme se opravdu zamyslet nad tím, že těch výherních typů je na hřišti málo. To je prostě filozofie. Já prostě si říkám, že pokud něco chcete v životě dokázat, tak si proto musíte dojít. Když budete na něco čekat a zakopete se někde a zaparkujete autobus před vápnem, tak to není fotbal. To vás nemůže odměnit v životě tohle. Opravdu jsem z toho velice zklamaný a myslím, že k tomu neuděláme jednoznačný metr, který musí znít, že tady musí dojít ke změnám, tak se budeme plahočit neustále v tom pásmu sestupu a půlky tabulky. Důležité utkání pro udržení v první A třídě čekalo v neděli na fotbalisty FC Kyjov 1919. Na svém stadionu hostili poslední Slavkov u Brna, na který měli v tabulce jen 4bodový náskok. Ten, kdo zavítal v neděli do Kyjova na fotbalovou první A třídu mužů, nestačil se divit. Domácí tým, který byl po 17 kolech předposlední a v útoku až žalostně neproduktivní, obul na nohy střelecké kopačky. Schytal to poslední Slavkov u Brna, který už v poločase prohrával jednoznačně 3-0. To jsem právě vůbec nečekal, myslel jsem si, že to bude úplně naopak. A abych se přiznal, tak to byla kočka z myší dneska. Pořád dostáváme stejný góly, tady dvakrát dáme úplně neskutečné auto, to se učí mladší žáci, neodkopneme balón a pak je zápas 2-0, 3-0 je po zápase. Skóre utkání otevřel v 16. minutě domácí Michal Petula. Když se o pouhé 2 minuty později trefil Tomáš Čada, vedl Kyjov už 2-0. Třetí branku přidal po půl hodině hry Lukáš Mlýnek a domácí odcházeli do šaten spokojení. Po změně stran upravil na 4-0 Lukáš Klimeš. Hosté se dočkali snížení na 4-1 až 13 minut před koncem zásluhou Jiřího Kopunce. To se ale nelíbilo Jakubu Svobodovi, který v 85. minutě stanovil konečný výsledek na 5-1 pro Kyjov. Už jsme to potřebovali jak sůl. Měli jsme začátku trošku štěstí, nicméně samozřejmě jsme byli celý zápas lepším týmem. Myslím si, že jsme si to vítězství zasloužili. Pak to spadlo do nějakého profesorského průměru, což není optimální, ale na druhou stranu zase musím říct, aby si to trošku kluci užili a vyhráli, takže jako dobrý pohoda. Výhrou nad Slavkovem výrazně stoupla šance kyjovských fotbalistů na udržení v první A třídě. Slavkovu odskočili už na 7 bodů a navíc předstihli i Šaratice. Na 11. Rohatec ztrácí jediný bod. Kyjov ovšem čeká série těžkých utkání. V neděli se jeho hráči představí na trávníku druhé lednice a o týden později přivítají na svém stadionu vedoucí Ratíškovice. Všichni milovníci šachu si o víkendu přišli na své. Uskutečnil se totiž první ročník Kunovického šachového festivalu, na kterém se představili i dva mezinárodní velmistři.
První ročník Kunovického šachového festivalu zahájila beseda s šachovými velmistry Davidem Navarou a Zbyňkem Hráčkem, který je rodákem z Mařatic. Ti se v úvodu svěřili se svými šachovými začátky. Já jsem se k šachu dostal tak neplánovaně, protože v 6 letech mi babička půjčila šachovou knížku, když mě něčím chtěla zabavit. A já jsem si tu knížku přečetl se zájmem, šachy mě zaujaly, a tak mě rodiče přihlásili do šachového kroužku, sbírali mi tehdy šachové rubriky z novin a podobně, hrál jsem ty dětské turné a tím to vše začalo. Oproti začátkům v současnosti oba hrají ligové soutěže hned v několika státech. Hrají samozřejmě Českou ligu za Nový Bor, hrají Slovenskou ligu, kde jsme vlastně taky letos vyhráli, hrají za Starou Lubovňu, hrají samozřejmě Německou ligu a Chorvatskou ligu, to je asi co se týče lig pro letošek všechno. Hrají samozřejmě soutěže za národní družstvo, takže vlastně každý rok hrají buď olympiádu nebo mistrovství Evropy. No, v posledních letech jsem nic z těchto soutěží nevynechal. Zajímavá byla simultálka, ve které David Navara nastoupil proti 20 hráčům ze Slavičína, Pozlovic, Napajedel, Prušánek, Starého Města, Boršic a Kunovic. Podlehl jen Miroslavu Kuncovi z Napajedel. V sobotu pak nastoupili oba velmistři proti sobě ve 4 různých šachových hrách. Ze vzájemného souboje vyšel nakonec vítězně Zbyněk Hráček, který porazil Davida Navaru 4-3. Hru kočky z myší připomínal druholigový duel házenkářek Hodonína a Ostravy. Domácí tým, který suverénně vede skupinu o 7. až 12. místo, si s chutí zastřílel. Dařilo se hlavně dvojici Kováčiková-Višňovská, která nasázela soupeřkám 27 branek. Tak trochu už jako přípravu na nový soutěžní ročník vnímají skupinu o 7. až 12. místo házenkářky Hodonína. V sobotu hostili 10. Ostravu a přestože jejich kouč nebyl s hrou úplně spokojený, jasně ovládli dění na hřišti. Dlouho jsme nechávali soupeře v kontaktu, jo, museli jsme to potom zatáhnout, jako dostáváme sice laciné góly a trošku bychom určitě chtěli ten náskok jako zvýšit, být důraznější v té útočné, vychází nám tam nějaké věci. Já si myslím, že druhý poločas už by měl být asi jasně v režii naší, poněvadž přece jenom ten fyzický tlak jako by se tam měl projevit. Doufám, že už brankář vzadu něco nás podeří, aby jsme mohli být na tu naši hru, protože zatím nemůžeme hrát rychleji, protože vlastně co soupeř vystřelí, tak nám tam spadne. Hráčky v zeleno-černých dresech si vypracovali už v prvním poločase přesvědčivý náskok 23-14. Domácí tým přitom tradičně hodně spoléhal na slovenskou dvojici Višňovská-Kováčiková. Zatímco prvně jmenovaná si v utkání připsala do statistik 12 branek, Kováčiková dokonce hned 15. Obě hráčky se tak výrazně podílely na vítězství nad Ostravou v poměru 42-26. Asi je to dané už geneticky, by som povedala, ale samozrejme pracujem, tréner stále ma chce zlepšovať a takisto ako ostatné dievčatá. Trénujeme všetky spolu. Táto sezóna nám bohužiaľ nevyšla, ale dúfam, že budúca sezóna bude o 100% lepšia a postupujeme do tej prvej ligy a budeme všetky šťastné. Po nekompletních 9 kolech vede Hodonín skupinu o 7. až 12. místo s náskokem 4 bodů na brněnské Bohunice. Zajímavý je přitom pohled do statistik. Tabulku kanonýrek totiž vede Kováčiková před oddílovou kolegyní Višňovskou. Hodonín se výhrou nad Ostravou v této sezóně rozloučil s domácí palubovkou. Ve zbývajících 2 zápasech se totiž představí už jen v Bohunicích a v Zubří. Skautský oddíl Psohlavci z Uherského Hradiště se o víkendu stal pořadatelem první akce Českého poháru v turistickém závodě. Soutěžní tratě vedly krásnou přírodou mařatického kopce Rochus, na kterém čekala účastníky celá řada úkolů. Český pohár v turistickém závodě se skládá z celkem 4 akcí, z nichž ta první se uskutečnila poslední dubnovou sobotu v Uherském Hradišti. Je to jako tradiční sport, který u nás vlastně je kolem má 40-50 letou tradici, s tím, že poslední 20 roků se běhá jako turistický, nebo posledních 25 let jako turistický závod a běhává tak zhruba 800 až 1000 závodníků v rámci republiky. Je to napříč celou republikou, tady se zúčastnilo 28 oddílů závodníků, kteří si na svých krajských kolech vyběhli možnost postupu.
V závodech se představili téměř 300 nadšenců ve 14 kategoriích, kteří se v minutových intervalech vydávali na své tratě. Trať byla pro tři kategorie, nejmladší žáctvo mělo zhruba 2,5 kilometru, mladší a starší žáci měli zhruba do 3 kilometrů a dorostenci a muži ženy měli trať kolem 6 kilometrů, prodlouženou o azimutové úseky, zřejmě zhruba takový nějakých 800 metrů ještě, co tam naběhali. Na závodníky na tratích čekala celá řada úkolů, které museli plnit a které se započítávaly do konečných výsledků. Disciplíny jsou pevně dané, je tam celkem v tom průběhu tohoto závodu o 10 disciplín. Ze sportovních je to plížení hodmíčkem na cíl, vázání uzlu, orientace v terénu, azimuty. Z takových těch turistických věcí je to poznávání kulturní pamětihodnosti, dřeviny a to topografické turistické značky. V závodech se představili startující z celé České republiky. Mezi nimi byl i Milan Hankovec z Pardubic, který v konečném účtování ve své kategorii obsadil 10. místo. Trasa mi sedlá, myslím jako převýšení, to mám rád. Uvítal bych spíše víc porostů, borovice a lesní porosty. Jinak si myslím, že byla pěkná. Z domácího oddílu psohlavců Uherské Hradiště si vedla nejlépe Hana Smetanová, která se stala vítězkou v kategorii ženy B. Velmi dobře se s tratí vyrovnal také domácí Josef Válek. Jemuž patřilo třetí místo mezi nejmladšími žáky. Mezi muži zvítězil Ondřej Genco z Orlové a mezi ženami byla nejlepší Linda Rechtoriková z Borotína. O víkendu se v prostorách Panského dvora v Kunovicích uskutečnilo slavnostní vyhlášení výsledků ankety o nejlepšího sportovce města. Letos poprvé o vítězích nerozhodovala sportovní komise. V letošním roce zcela poprvé nejlepšího sportovce města vybírali samotní obyvatele a čtenáři městského zpravodaje Kunovian. Právě jejich hlasy rozhodly o tom, kdo se stane nejlepším sportovcem města Kunovic za rok 2014. V kategorii mládeže do 15 let bojovali o titul za stolní tenis Jan Hartmann, střelecký oddíl Hana Kvasnicová, šachisty David Kovařík, oddíl házené Natálie Palčíková a softballisty Snail z Kunovice Adam Kuřimský. Vítězkou mezi juniory byla sportovní střelkyně Hana Kvasnicová, která získala stříbrnou medaili v soutěži družstev na mistrovství České republiky ve střelbě ze vzduchové pušky a bronzovou soutěži jednotlivců. Samozřejmě jsem byla nadšená a myslím, že každý ten člen sportově nominovaný by si to zasloužil takový jako já. V kategorii nad 15 let o titul nejlepšího sportovce Kunovic usilovali Denisa Hůzková ze softballového oddílu, Klára Kosinková z oddílu házené, Lenka Kvasnicová ze střeleckého oddílu a Marek Volák, hráč stolního tenisu. Nejlepší sportovkyní se pak stala Lenka Kvasnicová. Ta si na mezinárodním mistrovství České republiky ve střelbě vzduchovou puškou v kategorii družstev vybojovala zlatou medaili. Oba tituly nejlepších sportovců města Kunovic tak putovaly do jedné rodiny. No já jsem překvapená, nečekala jsem to, jsem šťastná, že se to podařilo. Starostka města Kunovic Ivana Majíčková v páteční podvečer udělila i dvě osobní ceny, které si odnesl stolní tenista Jan Hartmann a softballistka Denisa Hůzková. Poprvé byl také do dvorany slávy kunovického sportu uveden trenér úspěšného střeleckého sportovního oddílu Jiří Jurásek. Už po 13. se pojedou atraktivní motocyklové závody na městském okruhu ve Starém Městě. Tento mezinárodní závod, kterého se zúčastní jezdci z 5 zemí, je zařazený do 6-dílného seriálu Mistrovství České republiky a je úvodním kláním obody v třídě klasik. Já bych chtěl pozvat všechny příznivce motocyklového sportu do Starého Města na 13. ročník a tady bych možná udělal jednu poznámečku. Je to 13. ročník, ale ve Starém Městě 12. protože ten první se jel v Kunovicích na letišti. Program je rozdělen do dvou dnů tak, že v sobotu jsou na programu povinné tréninky všech závodních kategorií a vlastní souboje o mistrovské body propuknou v neděli od 9 hodin ráno. Víkendový program pak vyvrcholí atraktivní třídou Supermono a Twin, která bude na programu po 4:30 odpoledne. Máme přihlášených 250 závodníků a dá se říct, že to parkoviště závodní sodu bude plné a já věřím, že se hlavně nikomu nic nepřihodí, protože myslím si, že to je přání jak zástupců města, tak i pořadatelů jako takových, protože nechť vynikne motocyklový sport, ale ať se všichni vrátí ve zdraví domů. Závody už tradičně omezí víkendovou dopravu ve Starém Městě i na jeho obchvatu. Objízdná trasa směrem na Zlín a na Pajedla povede přes Bílovice a Topolnou.
Dnešní sportovní aktuality končí a já vám přeji hezký zbytek dne.